No. Díky bohu. Já jdu začít sám. Ano, zkus začít mluvit. Dáme tu naši taktiku 2 a 1. Jsi živá, živý, živé. Jsi zvíře. Jsi živá v nosci. Žiješ v lese? Je to slavný. Je jako stopu. Víš to houka. Já jsem zapomněl živoček. Živočicha. V lese nevidí. Jsi mohl zkoušet. Kdo jsi? Jsi savec? Je savec? Jsi savec? Jsi pták? Jsi pás? Ještě, že chodí do té školy. Já myslím, že jo. Takže to něco mezi. Je, počkej, jsi nějaký dinosaurus? Ne, to jsem tak měl. Je to dinosaurus nějaké? Těsně, nebo? Je nějaký takový ještě? Stejně. Nežiješ teď, žiješ teďka? Ne, to kdyby jsi živá. Jo. Žiješ na souši? Jsi v vodě? Víš, to je takový ten nějaký, taková ta velká, takový ten velký dinosaurus ve vodě, no, ale to se nevede. Jsi jak já fakt žiju. Už to nemůže dělat, když to chceš. Jdu zase k tobě. Neber se. No to... Napiš ochranu. Jdeme radši sem, uvažíme. Aby jsme měli nějaký round. Takže, jsi nějaká, jsi věk? Já nevím, jako chytit mě můžou, ale já nevím, tam se takhle chytá. Takže bakterie. Já nevím, já do školy nechodila, já jsem celou dobu. No to taky, ale... Taky se nevěděla do téhle doby, co to je. Možná. Dneska je krásně, svítí sluníčko. To asi do toho nevíde. To asi do toho nebudu teda, když se bude dělat. V autobuse no tam taky nebudu, tam někdo nepůjde. Počkej 26. Počkej na to. Já budu určitě jistý. Takže máš ploutve. Je to takový cenko velký lakan. Ježišmarja. A to také 4 ploutvičky. Ne. My jsme řekli jenom dinosaur, čím to končilo. Jde se tam lepší, když lidé jsou. Cože? Počkej, ona to ještě žije, ale... No, to vyšlo. Dost. Počkej, takže když žiješ, ty jsi velryba? Počkej, ona je vlastně klás, ne? Velryba není ryba. Velryba není ryba. To je savec. Jo, to berám. Savec. Slováky. Já jsem se pošel lesem. Takže počkej. Co máme? Je, počkej, to má taky ty zbližuje, krokodýl. Přijde jsem na to ploutvičky. Ale když krokodýl je starý. Přece nevíš, co říká.
Víš, tebe, ale tam. Nemůžu to být. Nějaký plast, co žije ve vodě. To žiješ v moři? V moři jsem se neptal. Kál, hned první. Na moře. Hned první se ptal. Na vodu. Na moře jsi se ptal taky hned na začátku. Žiješ v moři nebo ne? Ne. Jo, že máme, že je statky, já jsem pořád u moře. Počkej, to v tomto Irsu, nebo v tom... Jo. Taková ta, že to nežije. No a jak se to jmenuje? Loch Nesska. Jo! To žije, jo, to je živoček, který žije, jo. To víte, že jo, to je... Čau. Jsi byl blízko. Počkejte. Já jsem si... Neznáte to. Já tady nemám ty nazvu. To je fakt, jak jsme tam nemluvili. Nebo! Přesmát se! Přemýšlím! Moc suchý nejde. Musíš mít Počkej, nejdál z bazén. jak jsi neměl ty dvě to nejste. Ono to bylo po 12 že Ne, když to mě neříkej, že jsou to filmsky, to teda nejsem. To bys mě teda neříkal. To jsem si myslel. Ne, to teda nejsem, to není choroba. Jo. Já nevím, co se dáš. To není choroba, ale to nevědomé. To bylo ve Kolumbiádě, že jo, vždycky letos. Jo. Ježíš, jak Kam jsem dám se? takový ty vešky, nebo co to je? Nejsem. Ale to bylo Takový ty. Já dostaneš vešek, já nejsem žádná veška, já mám žádný. Já nemám jenom náklad, já mám žádný. Máš jenom na Jenom, ale tak. Nebyli tady. Takže jsme to první slovo to bylo. Ani jedno nevím. Tak přemýšlej. Netrapte ho. Říkám, Jo, musíme to trafí nás. Vím, že to má ženská, to už neříká. Ale to je všechno, co jsme řekla, že tady taky pomohl. Můžeš to chytit. já to nemůžu, no bazén, no. Když dělám děti. No to vím taky, Tak ale... to chytne. Ne, nemůže jít kluk. Já už střílej, mi to je jedno. Já všechno cokoliv. Klidně řeknu všechno. No tak to můžeš jak říkala, to je cíle. To je přenos. Ale to je všechno, co já vím. Že a co? No to počkej, můžu asi řeknout. Marčo, já to viděla taky, no podívej se na to. To vím taky, ale to mi už nepomůže. No, to neví. Hlavně si na to nedávej Panadol, no. To bolí jak... Jo, Jako se ten reklamy, to reklamě, ne? Ne, to se nějakou jinou nemoc. No hele, jako jak první, jo. Ženská má to dole, že jo. Že to fakt nemá, jo. Ano, přivezím. No, je to S vaginální nějaká ta